Zdraví Minecraft a Minecraft Team fanouškům, tady jsem já, Erpares, a já vás vítám našeho dalšího videa. Tentokrát to je první díl ze Shotwaru ze Skywars. Bude určitě pokud videa, protože mnohem jsem jim napsal dobře. Takže se toho nedívejte. Tak, a my jsme zatím zahrát. Tak. Jedničky vypnem. Takže. Arena už by měla... Ne. Plus 12, co bude čekat. Takže střih. Tak a arena už startuje asi tak po 5 minutách. A my startujeme a hop a budeme mít určitě diamant. No co jsem říkal. Bych chtěl ještě enderperlu. Ale my si nemůžeme přát všechno. Tohle schovám. Schovám tohle to tady schovám, ale zbudat jsem takhle. Tak, mi to nevadilo, to snad chápete, takže. Já bych to k někomu teďka si postavil, ale co se jako ke komu, že jo. To se diví asi každej. Tak. Takže, my si to postavíme k tamtomu dežatovi. Sekerku. Ono, to je potřeba. Tak, tady už jeden chcí. Je to arena pro dost hráčů, takže jako... Tyhle Skyward jsou dobrý, lepší než na Survival Games jsou tady ptá, lepší věci, tak bych to řekl. No, jsem se propadnout nechtěl, i když tady jsou diamanty, ale... Že ono, co mi zase jsou. Já menš mám, takže je to v pohodě. Tak. Tak děláme. No to už kašlu tady, no. Spursuit, ano. Máme spursuit, plenky, takže hop. Tady jsem už dlouho nehrál, takže nevím, jestli mi to vůbec půjde. Oh, tak tady, no, tak to jsem mám zabil. Jsem ty svině. To strana. Papa. No tak, takhle bych skončit. Doopravdy nechtěl. Oh, tak tenhle byl teda docela lehký. Bych vám pravdu řekl. To jsem si podal jak... Tak. Ale docela mi to dneska jakoby jde, no. Tenhle tady měl trochu... Ježiš, on mě nevybral. Jsem mohl mít tepláky. Zbytečně jsem je... Ne! Škoda, málem. To prostě zatím ještě nikdo našel. Tak, máme výhodu. Tak to můžeme jít. Teď se navzájem schazujou. Tam je ten jeden už spadl. Hop. No, jako tohle z toho bych skočil, ale jako... Jo, ty... Fuj. No, můžeme to zkusit, když tak jako... Ne, to nedá! Mé, sakra, já to věděl, že mám jít ještě. To je v pohodě. Takže. Hop. Oh, vesnice. Tak, hrajem dál. Tady jestli, takže natáčím. Můžete post. Tak můžete zabít Mike 01 a Mag. No, já taky točím. Zdravím do videa.
jak se jmenuješ? Ne, to není ten troller. To je ten ich. Ne, to je ten. Takže. Jdeme na to. Hop. Ne, meč není. No tak. Ale to je v pohodě. Takže hop, hop. Ale kdyby něco se kterou se dá taky zabít. Takže jako. Pohoda. No. Tenhle to ani dobré. Hop. Takže, Musím dát. Nikdo mě neschodí. Zatím. Tak, ho, tady takhle uděláme tohle. Jdeme se pořádně najíst. Najíst. Já už taky mám kraviny. Tak. Fuj, tohle malým skočilo v lávě nebo venku, tak. Jsem dobrý lukostřel, takže určitě mám výhodu v lukostřelbě. Ne. Dobré. Au, au, nachňa. Já ti nic nedělám. Ne. Nerozumím větě. To nemáš rozumět. Tyjo, tak tohle to bylo velmi těsné. Au! Ej, nestřílejte do mě, já natáčím, jak chci vyhrát. Jo, tamhle ten týpek. Ten ještě po mně hází koule tamhle, nebo... To bylo, on po mně ještě hází jako koule. Já se zase nechci vracet dolů, jako... Mám jenom dřevěnou sekiru. Jako já bych taky vystřelil. Tam ten debil je tam. Au! Ach toho! Říkal jsem, že se nechci vracet. Nechci se vracet! Tak je to stejně budu muset ukončit, takže jako... Nech mě, ne! Ty vole, poslední dvě srdíčka. Fuj. Hej, teď se to posralo. Muset schovávat. Jen schovávat. Takže. Stačí jedna rána je po mně. Takže. Co řešíme? Ne, to mě zabije. Ne, poslední srdíčko. Ne, tak málem bylo po mně, jako. Tak. Já se s vámi pro dnešní díl loučím, doufám, že se vám zatím líbil a u dalšího super čupr dílu zdar Minecraftu a prostě čau!